prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme po další době zase medvěda a je to ohledně toho, že tady je vlastně nový update. Ne. Co? Tohle to není novej, dá ten starý bear. Jo, tak to je jiný bear, sakra. Tohle to je úplně, ale z brusu novej medvěd, je to vlastně medvěd číslo 2. Jednoduše. OK, tak máme teda novýho medvěda, jo, pardon. Prostě já myslím, že to je od stejných tvůrců, ale je to medvěd, jmenuje se to Bear s hvězdičkou, jo, pro info. OK, takže už víte, jak to najít, jo. Jo. Máme tady teda první hru, nehráli jsme to ještě s Vendou, takže jsme trošku... Ale jako všechno to je úplně nový, viď? Jo, já myslím, že to je podlá, to jsou jak světlušky. Okay. Čum na to, totem. No jo, já jsem chtěl říct, že strom, ať se tady to. Že se mám lepku nějakou dát. A tady koukám, že máme dát nějaký. Jo, to je klasický puzzle a vypadá úplně jinak, hele. Hustý, vybrá jaké kábly. Nice, konečně, co... Jo, je tam. Pozor, skákej. Utíkám. Běží za mnou. Takový krystalovej. Jo, jde za náma. Jsme tak jeden. Běž pryč. Teďka spíš jako asi moc jako hrát pořádně nebudem, ale hezky si tady jako chci projít teda, pokud že neumřu. Co si budem... On jde furt za mnou ten týpek. Ne, běží za tím klukem, jo, teďka běží za tebou. Jo. Když mám tady druhej! Jo, tady jsou dva, ty zrovna mod, kde jsou dva medvědi. To mi to jako nemůžeš říct hned na začátku? Jsem ustěnej. Super, Vendo. Jsi mě právě zabil. Ne, maminku. Já si to chci ale projít. Proč jsou tady nějak jako, jak to říct, nějak rychle nás našli. Jo, to ti nepovím, no, on mě zabije. No, mě taky, že já nemůžu běhat. Maky je mrtvá. První hra a Maky je mrtvá. A Maky není její. Neslyší nic, protože Venda stříhal videa a má to strašně nahlas. OK, zatím se tady projdeme takhle lubíčko, protože jo, já taky mrtvej. Si to chcem projít. Tady má chill house, kde si můžeš chillovat a hrát s někým hry, koukám. Počkej, jako fakt hraje. Tady se fakt může hrát. Ty jenom jdem si zahrát, prostě, ne, tak Maky, jo, takhle. No, já hraju asi, koukám. Jak se hraje s tím? Počkej, connect 4. WTF? Já nevím, jak to tam klikáš? Jenom klikni, ale já jsem modrej, aha, já jsem si celou dobu červený. Jo, tak. Máš spojit 4 prej. Ty zmetku. Ty mi to nemůžeš dovolit, viď? Ne. Tak hraj. Jo, ježiši, v klidu. Ne. Doprčit. To jako asi tady budeme jako do nekonečna. Já jsem si chtěla projít ale to lobby. No, jdem quit. Jdem se tady radši projít. Ale jako hustý. Nic teda, když koukám, se lidi tady budete nudit, tak si můžete zahrát. Teď koukám, že dokonce máš potom nějaký obchod, který se bude otevírat brzy. A když si všimneš, vpravo dole máš XP. A jo. Takže tady máš konečně levelovací systém hustý. V medvědovi, díky bohu. Jasný, za to. A tady se teda to vybírají mapy. Jo, přesně. Pra hustě, taková jako velká divná plazmovka, když to tak řeknu. Myslíš jako televize? No, když je plazmovka, to už se neříká v této době? Ne. Sakra, jsem asi 100 let za opicema. Nevadí. A jinak napravo máš samozřejmě shop. S inventářem. Chtěl si říct nalevo. Jo, hele. Skinny. Chtěl si říct jo, nalevo. Sorry, nalevo. skinny, tady se zatím... Je jich tam docela...
má, no dost, na toho Béra je tam dost skinů, zatím koukám. Jo, a já to ještě musím rozkliknout, já třeba čumím, tam jsou takhle ty tři kolenky a já, co? ale jahůdka, tu máme rádi, tu jsme měli i my. I kill efekty, perky nějaký, quids, co ty peníze, ale koukám, jasně, že... jsou takový ty klasický, je ty kačenky, ty se mi líbí. A dokonce tady weekly bob. Když si všimneš v tom baráčku, to je jako, že máš... Počkej, tam ještě nejsem. Dobře, voutujem. Počkej, tady nemůžu běhat. Nová takže mapa. Tady máme absolutně jako nový mapy, bych jo, řekla. Tohle to je no... To vlevo je stejný, bych řekla. Yorix Resting Place, to už taky tady bylo předtím, jo? Ale třeba to je jenom předělávka nějaká, jako by jí třeba nějak předělali tu mapu. To je něco Ale tohle to je laboratoř 56, nebo co jako, jo? A to je úplně nový. Mám 12% na šanci se stát Bírem. Taky. Takže doufám, že to nebudeš. Já doufám, že taky ne, já si chci projít tu mapu. Sice s tím medvědem toho projdete mnohem víc než s tím člověkem, nevím, že takhle nemůžete umřít. Jako jo, je to pravda, no. Takže co seš? Jako fakt. No. Jo. Tak prosím, nezabít, chci fotku, když už, wow. A hlavně si chci projít tuhle mapu. Hele, nová spawnovací místnost. Teď už vím, že se v ní nevyznám a chce se mi zívat. No, klasika, ale hele, nová spawnovací místnost. Jinak koukám, je tady na té mapě teda pět těch questů, co máš udělat, puzzle. Už teda jeden udělali, koukám. A jo. A máme na to 6,5 minuty, což je docela dlouhá doba, mně přijde. Že tolikhle minut ani nebylo předtím, ne? Je, Makino, pozabiješ. Počkej, uhni. Kam jdeš, ty, já jdu pryč. Ale já tam jdu taky, tam jsou slepý uličky. A nechceš tu fotku? Jo, pardon. Ale nechci, aby jsi mě zabil, já si chci projít tu mapu. No, tak foť. Kluku vys. Běž pryč, kluku. Běž potom klukovi. Tak pojď, kluku. On ty pak tobě, že jo, debil. Tak ven do zabího. Já jdu zabít. Ven do zabího. Tak pojď za mnou. Já ti zase obejdu, já budu takhle chodit okolo něj. Pojď sem. Jo, přesně pojď, tak okolo něj choď. Tohle je taková jako týmovací hra, co se týče toho, že si chcem prostě sem udělat fotku, že jo? A máme fotku. Super. Teďka už mě nech, jako jo. Cože? Já si chci projít mapu. Počkej, vy už jste udělali 4 z 5 těch questů, co to je? 5 z 5? Hustý! Počkej, to je exit? Tohle je hustý ten... Počkej, on je exit? Fakt, že jo! To je nový! Já jsem si udělala jeden quest, nebo přinesla jsem tam takovou prostě malou baterku, nevím co to je. Prostě lidi, když jsou tam baterky, sbírejte to, nebo co to je. A to, to je hustý, že to, že tady najednou máš takhle exit, to jsem nevěděl, že když uděláš ty puzzly. Takže to je svým způsobem na způsob trošku i toho banána. Jo, trošku jo. V podstatě teďka je to banán. No, děláš tam questy, máš tam levely, utíkáš, máš tam levely a vypadá to cool. A utíkáš tam jakoby, že se vám prostě otevře, jo. Otevřou ty puzzly. Jinak koukám, že jsou tady teda tři mapy nakonec zatím jenom, yes. Dvě z těch map už známe a jednu to je teda laboratoř, tu neznáme. Ale tak nevadí, why not, prostě. Ale teda těma questama, když uděláte asi všechny questy, tak se vám otevře teda ten exit, jestli jo, to chápu jo, dobře. To tak. Ne jako medvědovi, jako v banánovi, že to je až po minuta do konce, jo. Ale tady když se udělají questy hustý. Teď to tak bylo, že když uděláš questy, tak si to instantně otevře, no. Což jednu stranu je fajn. Je fajn, že tam nemusíte prostě čekat třeba další 3 minuty, že jo? Jo no. Co seš, Maki? Já normální. Opravdu? Ano. Já vím. Tak napiš něco do chatu. Jo, dobrý, jsi tady se mnou. Hele, jo, ty máš mody, já pozor. Já ti nekecám. Ne, Maki, ono to je o modech. Tohle to je mod Escape. Máš najít teda ty puzzly, udělat je a pak teda utéct. Aha. Pak předtím to, co jsme měli my, jak jsme hráli poprvé, tak já to jsem bylo... Já jsem to právě nečetla. To byl mod Double Down, což je ve stylu, že jsou tady dva medvědi. A musíš přežít jako jenom. To je klasický medvěd. Jasný. Takže oni to prostě takhle jako upravili, že máte i více modů tady v té zemi. No konečně to napadlo jako. Tam je medvěd. Maki si chtě žívat. Maki, zdrhej. Já vím, že tam byl. Nebo aspoň jsem ho viděla v dálce. Ježišmá, jsem se tady zaseknul o strom. Asi máš rád stromy. Maki, no tam nevyskočíš, tam vyskočí jenom... Hele, tohle to je jak mapa v...
V Tower Defense, ale ne v tom starém, ale v tom novém, jak jsme hráli jednu se Savitarem, jak tam děláte ty s tím, jak hejbete s těma postavičkama, tak tohle přesně z toho mapa. A hlavně tato mapa Maki je no? Medvěda hlavně. No to jo, ale tam si moc neprocházím, že jo. Kam to jdu? Ty vogo, co to je tady za místnost? Já jdu za tebou jako. Ale tam nemůžem. Můžeš, projdi to. Jak jsi to prošla? Já jsem, maně jsem prošla. Tohle je i v Medvědově, ale nevím proč, ale v tamtom Maki, starým. To nejde projít, jak jsi to prošla. Prostě jsem prošla. Neskákej, normálně projít. Já ani nemůžu ani normálně tam projít. Tak dobře, já si jsem divná. Maki, jste tam bugla podle mě nějak. V tamtom Medvědově jsem si nikdy tuto mapu tolik neprohlížela. No tady tohoto v tom Medvědově podle mě nebylo, jakože takhle, že můžeš projít jako tam tudy dolů. Ne, já myslím, to mě nezajímá. Oho, tady nějaký jako vězení, co to je, tohle je... Jako to vězení tohle místo... tady podle mě pro bylo. Pro co? Cože? To vězení tam bylo. Jo, tak to nevím, já tam moc nechodila. Ale tam jsem si fakt tu mapu prostě neprohlížela, jako teďka tady. Hele, Makino, tady jenom třeba potřebuješ věci, abys to tady dodělala. Jakože tam potřebuješ prkno, aby ses tam mohla někam dostat. To je jak zase... Víte, že je zase z Piggy. To je zase jako věc z Pigginy, no. Právě ty tady jde, give me the cheese. Tady zase je, jo. Že chce, já to vidím Sejra. A už vidím medvěda, aby žil za mnou. A ten Sejra byl právě za tím prknem, víš? Mhm. Tak to je hustý, ale jako ne, že ne? Tohle to se mi celkem líbí, jak to je takhle obměněný. Nemůžu běhat. Find 4 potions and return them to the cauldron. Takže máme najít 4 potiáky a dát to tady do toho. No já budu mrtvá! Maki, utíkej, ale moc mi to nejde. A já jenom. Hele, mám prkno! Hurá. Tak ne, tady potřebuješ prkno, sakra. Taky to, a já hurá, hurá, konečně Maki bude mrtvá. Jo. Kde máš prkno, kde seš? Nemám, tam potřebuješ prkno. A, no. Ne, že ho nemám, ale potřebuji. Já potřebuji kladivo. Já ti vedu společnost. To je dobrý, nemusíš. Ale teď ke mně běžíš. Maki, běž! Já nemám rád společnost, ale... Běž pryč. Dobrý, svedli jsme ho z toho a běžím úplně kam dopryč. Jo, tady týpkovi ať... taky, a vem si ho. Ať to, ať prostě jsme dál. Dobrý, on jde po něm. Že si nemůžem vzít tohle prkno. Škoda. To je pravda, no. Bylo hustý. To nevím teda, jako kde můžeš teda sebrat to prkno, protože teda... Nevím. Možná někde v baráku? Hele... To je otázka, tady je to prkno. Makino, nezívej furt. Ježiš, pardon. Jo, ty potřebuješ prkno, aby si získala Sejra, který je nahoře. Ten Sejra, no. Jasný. Tak to ani jako... Podle mě, když... Pokud se to nemění, ten... Jakoby to místo, kde ten kus toho dřeva je, tak to je celkem fajn, protože furt to bude jakoby na stejném místě. Ale pokud se to mění, tak je to pak bídný. Maki, týpek tady má kladivo. Takže to teďko zničil celou tady tu... Počkej, co to je? Běžte pryč! On jde po mně! Maki... Maki... Domluv mu! Pipi, počkej. Pi... Pu... Pi... Bl... VZF, jo. No to jsou to jako barvy. Kód, ale to už to udělali, víš o tom. Tak běžte někam. A jak to mali udělat, když to nevěděli? Nevím, ale udělali ho. Jo a Sejra už taky mají, takže super. Nějaký čítování, nec. Už jenom jeden ten, nějakou jednu věc a máme to hotový, ale nevím, co to je teda jako ta poslední. Já si jdu tak ještě jako projít ten barák, jo. No taky tam duječko tady dovnitř tady tím sklepem. Máme to? Escape. To je jenom jeden, ví to? Sakra, on je jenom jeden, ale. No tak kolem medvěda můžeš proběhnout, takže to by to jako jedno. Jo, mám všechny životy, takže je to fajn. Ale teďka jsem chtěla říct, že to mi přijde, že to je trošku možná i... Protože tady to lano. Aha! Co? Tam je lano a slyšíš helikoptéru. Vt... A jo? Hustý. Dobrý, řekli jsme. Jako... Hustý. To je cool tohleto, to se mi líbí. Jak já si myslím, jo určitě, já jsem myslela, že jsme to tady mohli ukončit, protože máme jenom 3 mapy a 3 mapy jsme si odehráli, pokud vím, je mi známo. Jo. Jo. Fotku máme taky, takže je to pecka a my se teda uvidíme do dalšího videa. Už si napište do komentářů, pokud jste to hráli, je to Medvěd s hvězdičkou se to jmenuje, jo.
v angličtině samozřejmě. A my se teda uvidíme u dalšího videa, uvidíme, jestli i u tohle toho, ale zatím to vypadá jako, že to bude na dobrý cestě, pardon, no nic. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže čus. Čus.